Čau lidi, já vás vítám u mého nového videa na mém novém kanále. Dneska tu máme War Mobile, je to můj druhý kanál a teda i můj poslední kanál, co se z tomhle týče. A vidíme, že jsme se spavli jakoby už do rozehrané hry, nebo jako já nevím, no. Zkusíme je trošičku pokropit. Takže lidi, kdyby kdybyste chtěli další díl třeba z War Mobile, tak mi napište. A kdybyste náhodou nevěděli, jaký je můj hlavní kanál, tak si napište Tondis s měkkým i a mám tam a hraju tam hlavně hraju tam hlavně na počítači, takže kdybyste mě chtěli podpořit. Nahoru. Kdybyste mě chtěli podpořit, tak tam běžte dát follow. Hraju tam taky War Thunder, ale já to asi War Thunderu přesunu sem na ten kanál. Takže kdybyste chtěli furt sledovat War Thunder, tak tady budou vycházet hlavně War Thunder z Mobile. Takže kdyby víte co. No ale co jsem chtěl říct je to, že my vyhráváme nebo prohráváme? Vyhráváme, takže to je dobrý. A War Thunder Mobile se ovládá mega na houby, takže kdyby jsem dělal chyby, tak pardon. Rychle nahoru. To takhle udělám. Tyhle mě asi dost budou. Musí se mi přebít zbraně. A za mnou se držej pár letadel. A já nemám munici, takže což to je špatný. Ztrácím rychlost, takže to bude vaj. A já jsem mrtvej. Zkusím je tady ještě zaměstnat. Hele, kdybyste chtěli třeba za Němce, tak mi napište. Ale mě se dost držej, takže asi vám tahle hra nedopadne pro můj stroj dobře. Zkusím ještě to tu zničit po cestě. Tam to je. Kolik jim to zbývá? 5. Asi jedu pro toho jednoho. Držej se mě nějaký. Nebo ne? Doufám, že ne, protože nemůžu. Kde jsou? Já je nevím. Nedržej se mě, takže to je dobře, že se mě nedržej. Ale vítězství
Já jsem zničil jedno letadlo, jo. Tak to je dobře, že jsem zničil jedno letadlo. A dáme si asi ještě jednu hru, jakoby. Dáme si ještě jednu hru. No, ale... Na tomhle kanále budou fakt jenom vycházet War Thunder Mobile asi. Já zkusím jim zaútočit na té blbost. Zkusíme jim udělat trošičku trabla. A když ho říkám... Nevím, kde seš. Sorry. Nevím, kde seš. Jsou tanky, aha. A já teďka jezdím hrozně dobře. Což to není dobrý, ale já jsem stíhat, takže... Takže tak, no, ale... Jen tak jsem vyvázl. To by chtělo bombu, no. Tohle by jsem řekl, že je blíž. Zkusíme zletět do výšky. Zkusíme zaotočit tam na tu základnu. Zbraní tam asi nic neudělám, co? Aj. Tady na to nemám ty správný letadla, takže to by nedopadlo dobře. Ne. To by nedopadlo dobře. No, ale lidi, tohle by bylo konec videa, doufám, že se vám líbilo a snad se ještě uvidíme. Tak jo, tak čau.